ahoj, vítám vás u příležitosti posledního zápasu pralesní 8. divize za Slavoj Houslice. Víte, naše výsledky jsou takové, podle toho, jak se kdo vyspí, tak náš tým, naše základní sestava, pár změn od minulého dílu zaznamenala. Budou nutné z té proměny a doplnění kondice. Díl je natáčený dříve, teď ho namlouvám zpětně. A tady borec Tyson ze Šachtaru Doněck už je nabitý energií a připraven zasáhnout do zápasu. Jen jako Brazilec Seba a další spoluhráči. Václav Černý dnes pravděpodobně nezasáhne do takhle důležitého zápasu. Tady to bude víc o zkušenostech a těch klíčových oporách, na kterých náš tým stojí. Že to je Alessandro Pata, kde máme obránce Bonucci, Astori a nepostradatelný golman Mirante. A dání soupeře, za malou chvíli jsem tady zpátky. No a už jsme tady zase za. Hlavně spořádáme dresy, bez těch bychom neměli šanci na reálné vítězství. A co soupeř na nás uvalil? No tak je to taková všeho chuť. Vím tam Hondu, pak golman Pepe Reina třeba, Nocerino, či AC Milan, pak Francouzů, Argentinci, takže měl by to být vyrovnan zápas. Pralesní liga, pískat bude Mzizi, čili kdo ví, jestli se nedočkáme nějakých karetních trestů, no a zápas může začít, pro nás nevýhoda venkovního prostředí. Co s tím pořádáme, a tady jsou zbytečné chyby, nechápu přihrávku dozadu, proč, nač, zač. Tyson velice technický hráč, stejně jako Pato, oba jsou i kvalitními zakončovateli, hlavně Alessandro Pato, ten má pověst střelce zabijáka, náš druhý lepší střelec Slavoje Houslice v celé éře FIFA 16 Ultimate Teamu, první je Luisao Ari. Tak minule se někdo stěžoval, že hrajou málo online zápasy, tak tohle to je vlastně poslední možný zápas 8. divize. Pozor, Maicon jde sám na bránu, Maicon dává tyčku. Ježíšku na křížku, o tomhle si budou ještě tvoji vnuci vyprávět, co jsi to nedal, chlape. No, tak teda tohle, když nebudem dávat, tak samozřejmě nemáme naději na to vyhrát titul v 8. divizi. Postup už máme zajištěn, takže i tak jsem byl nervózní, to je pravda, ale přeci jen něco méně, než kdyby šlo třeba o sestup. Mirante je jistý, je to takový italský Manuel Neuer pro mě osobně. Perotti, Icardi, to je náč Interu Milan, Internet. Myslím, že, doufám, že Alessandro Pato, Felipe Melo, jo, ještě myslím, že do sestavy jsem dal i De Rossiho, což je další nová akvizice, určitě by se to líbilo Gudovi, že přibyl nějaký hráč z AS Řím, Icardi, Perotti, Boně Abate, Ignacio Abate, když jsem ho kupoval, tak měl snad 90 počet smluv, někde okolo čísla 90, takže to byl výborný kup, vůbec mu nemusím doplňovat smlouvy, jou! Teď bacha na to, tam te zkontroloval trajektorii balónu, musíme už tím lépe poradit v té záložní fázi, ne aby už se dostávalo až k obráncům a potom
takové psychicky náročné souboj s útočníky. Seba, rychlý to Brazilec, střídal Enriqueho, teď je tady Seba, máme na pozici pravého záložníka a Brazilce, jednoho na place, jednoho na lavičce. Diakaté a Panno Cherino, tak hráčů z AC Milan je na hřišti poměrně dost. V těch řadách je třeba Dešílio. Nahradil Tejese, který týkal z horší kondicí Tyson, ale chybička se vloudila v podobě nedovoleného postupu před, postavení mimo hru, čili offside, no a se dál hrát nedá. Kon. O, to je technika, to je brilance a rychlost. Ale takhle rychlý nemohl být Tyson, ta přihrávka od našeho hráče velmi nepřesně. Zatím máme poměrně nudnější úvod. 30-minutovka. První 30-minutovka nepřinesla nic extra zvláštního. Snad teď. De Rossi. De Rossi pálí mimo. O, tak není to úplně typický zakončovatel. Spíš má všem týmu i defenzivnější úkoly a činnosti na starost. Ale i on se občas dostane do střelecké příležitosti a může ukázat svou střeleckou kvalitu. Teď Diakaté výborně vybojoval balon soupeře. Konko, Nocerino, postupu, o, tohle musí Mirante předvídat. Tyhle balony musí vědět golman dopředu a Abate. Ignacio Abate, kde se ocitl náš pravý obránce. Velmi útočně naladěn je náš tým, ale dochází tady k tým kontrům, rychle protiútoky jsou na obou stranách. Tým je mnohem zběsilejší jízda než kariéra. Teď to může předvést Icardi, vymotal se tam přes tři obránce břevno, tohle to je gol, bohužel. Mirante poprvé kapituluje dnes a domáci se ujímají vedení 1-0. Tady už to vypadalo na jasnou branku, nakonec to bylo břevno, akorát dorážející Icardi měl to štěstí, že zakončil přesně, no a je to 1-0 pro soupeře. To je malér, protože když už konečně natáčím, tak samozřejmě chci vyhrát. A aspoň první půli jsem, když už, tak už chtěl udržet remízový stav minimálně. A naopak, po branku vsítit po té tyčce Maikona, tohle mrzí dvojnásob. Keisuke Honda. Tak další zástupce asijské školy, naštěstí čistě odebraný míč. Oh, Mirante, perfektní zákrok, ještě s tím naše obrana ukázala poradit. Avšak dosti hoříme v první půli, o dost horší výkon houslic než v předchozích dílech, které jsem nenatáčel. No a tady ještě provede nějaké ty změny, no a potom hurá na poločas druhý, tak a začíná druhý poločas, všechno do útoku, teď není na co čekat, není na co ptát, potřebujeme zvítězit a jestli prohrajem 3-0 nebo vyhrajem 5-1, o už prostě to už je osud. Doufám, že to bude ta druhá varianta a o, bacha na to. Ježišmarja, no, tak
ta defenzíva bude hodně oslabená, tam budou u nás vznikat okénka a Mirante dělá co může a to hodně složitě v dnešním zápase. Maicon má tam volné pole působnosti, tohle by takhle rychlý záložník mohl využít. Maicon, on mu byl odebrán. Filipe Melo, ještě Bonucci, tak střední obránce byl tak horkokrevný, že se zapojil až do útočící fáze, to takhle obvykle střední obránci dělají. Tak. Pato, ke nebezpečný přímý kop, chtěl jsem doříct tu myšlenku, že obránci tohle dělají, ale v případě toho, že je ta taktika nastavena na ultra ofenzivní. Icardi jeden gol už dal, má chuť na druhý. Ale všechno mu zhořklo po kontaktu, myslím, že s Torim nebo Abatem dokonce. Jsem si jistý, možná i Ješílio se tam přimotal do cesty Icardimu. Každopád Icardi nám dělá velké starosti a Jakaté, i soupeř se nebojí obránce posílat vpřed. Tyson, ale ne, ale musí řešit náš ofenzivní záložník mnohem jistěji, to jsou zbytečné ztráty. Pato, Alessandre Pato, ani on se nedokázal prosadit přes kupu stínících obránců. Je tady zase válec na zemi Icardi. Oh, Mirante. Mirante má dobré výběhy dnes. Aspoň s něčím můžu pochválit našeho hráče. Pato, Alessandre Pato, gol! Alessandre Pato! Stav srovnaný na 1-1. Už to vypadalo, že je brána Pepeho Reiny prokletá pro houslické barvy, ale není tomu tak. Šťastnou smolnou šňůru prolomil brazilský kanonýr Alessandre Pato. A teď je to zase vyrovnané, naprosto otevřené. Může to skončit jakkoliv remízou, vítězstvím jednoho či druhého týmu, ale teď to skončilo přímáčkem. To bude jenom centr pokus o hlavu. Třeba aspoň, že zakončil, i takovýhle pokus se cení. Samozřejmě byl v těžké pozici a sehnutý. Tohle se těžko dá proměňovat. Bývá 20 minut do konce základní hrací části plus nějaké to nastavení. Maicon sotva dýchá. Sotva běží, Maicon, stále Maicon, Maicon gol! Maicon! Brazilský Maicon se teď přehnal přes bránu Pepeho Reiny. Maicon šuje na 2-1 a je to fenomenální obrat Slavoje Houslice, který se vymanil z bídy z prvního poločasu. Kde náš výkon byl opravdu tristní a když už se náhodou něco podařilo, nám tom zabránila tyčka ku příkladu. A teď z té ultra ofenzivní taktiky jsem přendal na mírně defenzivní, jen už by byl velký hazard nechat hráče vystouplé někam k vápnu. Musíme trošičku srovnat řady a zatáhnout to lehce, zbývá málo, 15 minut. Pato! Offsideu. Protože, ne, tak faul. Teď jsem udiven, tam předcházel ještě faul v tom centru a Pato! No! Ještě trošičku zakroutit ten balónek a ono by to nebylo úplně beznadějné.
90% fotbalistů by centrovalo na hlavičku, ale Sandre Pato si vybral tu mnohem obtížnější cestu, ale nebyl zas tak daleko od úspěchu. Bonucci. Můžete psát návrhy, koho koupit za nějakých 20 000 coinů a potřebuji, aby to byl Brazilec nebo Ital. Ale golmana, chtěl jsem Buffona, ale Mirante chytá fantasticky, ještě to nesmím zakřiknout dnes. Ten jeho průměr maximálně jeden inkasovaný gol na zápas se nenavýšil, ale věřím, že Mirante to je tak fantastická koná opora Slavové Husice, že to zvládneme. Venca Černý na place. Pár minutek si také odbyde, stejně jako to bývá v mé kariéře, tak tady dostane štístko Václav Černý šanci. Maikon, to vypadalo, že byl faulován, rozhodčí Mzizi už to pouští. Tak ty prognózy, že dá nějakou kartu Mzizi, úplně nepotvrzují. Ale ještě uvidíme. Čas tam má. Oh, Mirante! Exkluzivní Čapájev. Zákrok Miranteho. Honda. Už skoro by to bylo i Pepeho Reinu, aby vyběhl pomoci do vápna svým spoluhráčům. Tak se ovšem nestalo. Pepe Reina zůstává klidně v brance. Pato, tenhle balón se na Alessandro Pata nedostal. Ale umíče soupeř, tak 3 minuty nastavení, to bychom měli udržet. Třeba, ale tohle už karta bude, tady Mzizi nenechá nic suchou a je to červená karta, tak přeci jen Mzizi potvrdil roli nekompromisního rozhodčího a vytahuje červený kartonek, červená karta. Teď Václav Černý přímák nebyl vůbec špatný a je to tady. Vítězství v pralesní 8. divizi. Sice první půli výkon nestal za moc, v té druhé to bylo mnohonásobně lepší. A rychlé breaky Sandro Pata a Maikona nám přinesli ovoce. 2 góly a to nakonec stačilo k konečnému vítězství 2-1. Přestože to bylo soupeřově hřišti, tak s tím poprali dobře, nabrali o půli všetně motivaci a bylo se nám zvítězit. Tak tady Icardi, jeho gól na 1-0. Chci samozřejmě slavili a jásali, ale to nevěděli, co přijde potom. No, potom ještě se zapotili, hlavně Mirante. To byl jeden brilantní zákrok vedle druhého a pozor, tady to už jsou ty taky po levém křídle Alessandre Pato na vzdálenější tyč. 1-1. A to ještě Pepe Reina se mohl těšit na Maikona, který projel. Prořízl se jak muž máslem s obranou a 2-1. Ne. Jeden převrat, otočení skóre. Sandre Pato tady kroutil hlavou, ale na konci mohl být se svým výkonem i s výkonem celého týmu spokojen. Tohle je švarn moment, červená karta, div, že z Andreho Pata nezranil borec tady a kdykoliv černý Mzizi, tak se nebál vyloučit černého protihráče, tak tohle důvodu jsem rád, jak to dopadlo. Felipe Melo, překvapivý hráč utkání, čekal bych spíš Maikona nebo Pata, ale Felipe Melo si počínal nejlépe
přihrávkách a zkazil toho opravdu málo. Slušná porce coinů, 4,5 tisíce, to se bude hodit, že jo. Takže tímto bych se s vámi chtěl rozloučit, díky za pozornost a někdy příště zase zdarec.